Trojzelet, velmi zajímavý kůň, o jehož třídě jsme si udělali už tu představu už loni, ale mám, Vašku, pocit, že je to možná jedna z těch největších nadějí na letošní rok, možná ještě o třídu výš, než co dosud předváděl. Tajně v to doufám a věřím. On vlastně v loňském roce u nás začínal a naznačil dobrou formu u nás v Praze při Jockey's Cupu, kde přišel druhý, ale ještě furt to byl takový nevyspělý, nedospělý kůň. Následně pak vyhrál klase 1 v Chantilly. Teď běží příští týden. Mám pocit, že je hodně do sprintu a že bude dospívat a že neřekl svoje poslední ano a že máme se na co těšit. Doufám a věřím v tom. Na to, že to čtyřletý kůň, tak má v nohách poměrně málo startů, tuším 11, v českém tréninku 5, takže opravdu se si dával loni pozor, aby se zbytečně nepřetížil předčasně. Jasně, ono se snažím, záleží, je to kůň od koně a samozřejmě ne každý má pořád dosti a tak dále a každý to tráví, ale on ještě dost dospíval, takže jsme ho nějakým způsobem nezatěžovali a doufám, že nám to vrátí v letošním roce. Teďka začíná v handicapu a pak postupně, kam se vypracuje, tam se vypracuje a byl bych rád, kdyby se ta moje prognóza potvrdila, což nemusí být pravidlem, ale práci naznačuje slušnou formu. Co je přesně ta jeho distance, protože on svým projevem působí trošku jako takový univerzál v rámci toho spektra? 1200 až 1400, myslím si, že bez problému. 13 je podle mě pro něj optimum. Byl bych rád, kdyby se tabloval i na těch 12 stech, protože samozřejmě tam je to gro, dá se říct. Ale mám strach, že ta 12 rovně, že to je zase pro něho až moc fofr. Takže pro mě je u něho optimum 1300 metrů. Povahově mimořádně vyrovaný kůň. Má to v hlavě spořádaný velmi klid a vidíte, že ho jen tak nic moc nerozhází a je to takový flegmatik, nebejvál, ale každým měsícem se usazuje a je z něj dosťový kůň profesionál. Což je vidět mimochodem i teď, protože toto koně čeká v noci cesta do Francie, tak ho asi už nebudeme rušit. Jdeme dál.